Tak, děkuji za slovo, vážená paní předsedkyně, členové vlády, dámy a pánové. Já budu mít celkem jednoduchý bod, zprvu informační, a to jest o informace ministra školství o kapacitách na středních školách. Tato problematika v posledních týdnech zvedá ze židle na jednoho rodiče. Asi nejhorší situace v Praze, kde Praha obhospodařuje nejenom občany z tohoto města a z tohoto kraje, protože Praha je i kraj, ale i ze sousedního Středočeského, odkud v Praze studovalo loni 35,5% studentů. Letos to číslo je ještě vyšší. Což, jak uznáte, tak prostě není možné, aby Praha kapacitně zvládla 1,5 kraje. Já se tomuto tématu věnuju dlouhodobě, a z toho krajského vlastně, z té krajské problematiky a tématu se z toho stalo celostátní, protože u středních škol není spádovost, u středních škol se neplatí za hlavu, za studenta, a tudíž je potřeba nějakým způsobem to řešit. Protože my teďka tady máme tři problémy najednou. Silné ročníky, studenty z Ukrajiny a právě tyhle ty studenty, kteří jsou z jiného kraje, než tam, kam jdou studovat. Což, jak říkám, u Prahy to dělá u středočeských studentů přes 35%. Letos bych to viděl, že to bude 40, možná 50% studentů ze středních Čech bude studovat v Praze, aby jsme si rozuměli. Jinými slovy, a příští rok to bude úplně stejné. Pokračují silné ročníky, budou tu studenti ukrajinských uprchlíků, logicky, a opět tady dojde k tomu převodu a ke studiu středočeských studentů, mladých lidí v Praze. Má to svoji logiku, když se podíváte na dopravní dostupnost, tak směrem ze středočeských měst ve vztahu k Praze je mnohem snazší než mezi těmi jednotlivými městy, takže já se jakoby tomu ani nedivím, o třeba kvalitě školství v Praze také nemluvě. Takže není to výtka vůči komukoliv z jiného kraje, ale je to výtka vůči státu, aby prostě nad tím nezavíral oči. To znamená, já bych chtěl poprosit, protože já už jsem to navrhoval před rokem a půl na pražském zastupitelstvu, teď to řešíme znova, neustále se točíme v kruhu a jedno z těch usnesení právě směřuje i na celostátní úroveň, to jest pohled státu a jeho financování vůči kraji, v tomto případě Prahy. A druhý podnět, který se týká elektronizace přijímacího řízení. Protože kdyby byla elektronizace přijímacího řízení, tak by se mnohému předešlo, což dneska není, je v tom zmatek a ty rodiče a ty děti se dneska trápí. Tak já bych to poprosil zařadit alternativně dneska po těch vratkách, poté napevno dneska v 18 hodin a poté jako první bod v pátek, ať máme různé alternativy. Myslím si, že každý z vás, na koho se v poslední době obrátili rodiče, tak ví, že to není uměle vytvořený problém, ale je to problém skutečně reálný a je dobré to přenést z té komunální sféry v tomhle tom případě, v momentě, kdy už to trvá nějaký ten pátek, i na tu celostátní. Takže nebo by se jmenoval informace ministra školství ohledně kapacit na středních školách. Děkuji.